Takže mé jméno je Jiří Eichmann, já pracuji v desktopovém týmu z Red Hatu a už zhruba 2 měsíce si hraju s MacBookem Pro a s Fedorou na něm. A v rámci této přednášce bych vám chtěl tak jako letem světem ukázat nebo povědět o tom, co vlastně, o čem to je, v jakém stavu je momentálně podpora Linuxu na aktuálních MacBookích. Takže prvně začnu vůbec s tím, co to je Apple Silicon. A počítám, že asi všichni z obvaru to nějak zachytili, že před 3 lety Apple uvedl vlastní chipsety, které jsou založené na ARMu, na 64-bitovém ARMu. Je to přímo navržené společností Apple. Vlastně přesunuli se od Intelu na vlastní hardware. Začali tou generací M1. A já jsem ten notebook, s kterým jsem si hrál, tak je MacBook s M1 Pro. Nicméně už slušně podporovaná i ta M2 Pro, nebo srovnatelně. Přednedávnem uvedli M3, ta ještě podporovaná na Linuxu není, ale myslím si, že to taky k tomu brzo dojde. Co tam je prostě výhoda, čím je to atraktivní, je bezkonkurenční poměr výkon spotřeba. Ono to třeba jako výkonově s tím Intelem AMD je srovnatelné, ale prostě jako ta spotřeba je třeba, já nevím to z hlavy, ale třeba poloviční. Jako tam ten rozdíl je docela zásadní, což potom samozřejmě u těch notebooků je velká výhoda, nejen ve výdrži na baterku, ale i co se týče prostě chlazení nebo zahřívání toho notebooku a tak dále. Vlastně, když to ten Apple uvedl, tak krátce na to vznikl projekt, který se nazývá Asahi Linux, který právě si dal za cíl portovat Linux na tady tento hardware. Je to komunita dobrovolníků, nicméně velmi zkušených dobrovolníků, jsou to lidi, kteří mají a opravdu letité zkušenosti s reverzním engineeringem a podobně. Takže když člověk sleduje ty jejich zápisky nebo to, co oni dělají, tak je to fakt jako hrozně zajímavé čtení. Já potom na konci vám dám nějaké odkazy, koho případně jako sledovat. A co je zajímavé, že přitáhlo to docela velkou pozornost lidí. Takže oni dneska skrz GitHub Sponsors a Patreon mají nějakých 1500 lidí, kteří je podporují. Ten příjem z těch dobrovolných příspěvků je docela velký. Oni ještě potom ti individuální lidi samotní mají nějaké svoji vlastní kampaň a svoje vlastní sponzory. Myslím, že ten Asahi Linux má teď jednoho člověka, který je full time placený, plus tam mají, platí částečně i ty ostatní lidi a plus samozřejmě ten hardware, ta infrastruktura k tomu. Takže je to projekt, který je docela, má na to, že je zcela dobrovolnicky založený, tak má docela zázemí. Je tam i česká stopa, Martin Povišer je hlavní vývojář toho audio ovladače. Takže je tam jeden z Čechů, najdete případně další informace na tom asahilinux.org. Já bych tady chtěl mluvit, no mám hlavně zkušenost s tím Fedora Asahi Remixem. Když ten Asahi Linux začal, tak oni de facto si vybrali jako takovou vlajkovou distribuci Arch Linux. A před několika měsíci se rozhodli, že tu distribuci změní a rozhodli se, že budou používat Fedoru. Takže oznámili de facto tu jejich vlajkovou distribuci, která se jmenuje Fedora Asahi Remix, což není nic jiného než 64-bitová armová verze Fedory. Plus oni tam teda mají přidané nějaké repozitáře, které udržují v Copperu, což je Copper služba, kde můžete mít nějaké soukromé repozitáře, které jsou postavené na Fedoře, můžou rozšiřovat nějakou, přidávat nějaké balíčky, můžete tam hostovat prostě balíčky pro Fedoru, případně pro Enterprise Linux. A do těch ty repozitáře tam mají z toho důvodu, aby mohli tu podporu, ty nejnovější verze ovladačů a tak dále tlačit k těm uživatelům tou přímou cestou. Nicméně oni se snaží všecko poctivě upstreamovat, to znamená všechny ty ovladače tlačí i do toho mainline kernelu a tak dále. Nicméně to kolečko
Je tam docela dlouhé, vlastně mainline kernel vychází každé ani 3 měsíce, mám ten pocit. Jo, ve Fedoře se většinou objeví po dalším asi měsíčním testování, jo, nějaký ještě čas prostě předtím. Takže ono to může třeba zabrat několik měsíců, než by se to k těm uživatelům dostalo. Ten projekt se vyvíjí tak hrozně moc dopředu, že to je jako zásadní zpoždění. Takže to je ten hlavní důvod, proč oni ty repozitáře mají. Plus ještě tam mají teda kernel, který je 16 page size. U těch ty bináky, co jsou ve Fedoře, nebo Fedora je standardně builděná pro ten 64-bitový ARM se 4K page size, ale u většiny těch, nebo u většiny těch balíčků to nedělá zásadní problém. Ten kernel prostě oni si buildí s tou 16K page size. Další otázka je, proč vlastně Linux na MacBooku, to je taky na to se lidi často ptají, jo, prostě mám tam ten macOS, který je tím výrobcem odladěný na ten hardware a tak dále, proč vůbec ten Linux. Jedna asi myslím jako z důvodu může být, že prostě chcete Linux, to by asi byl můj hlavní důvod, já jsem prostě na ten Linux zvyklý. Naopak teď prostě tím, že jsem několik měsíců používal v dual bootu ten macOS, tak jsem tam prostě narážel na věci, které, s kterými se mi zžívalo prostě těžko. Takže já jako uživatel, který používá Linux téměř 20 let, tak prostě když bych chtěl MacBook, tak na něm vždycky budu preferovat ten Linux. Samozřejmě ten Linux samotný téměř nevolá domů, jo, ono sice Apple jede marketingovou kampaň, jak jsou neuvěřitelně prostě jako zaměření na to soukromí a tak dále. Realita je taková, že možná neposílají domů tolik informací, jak třeba software od Google, ale to množství informací, které ten macOS posílá, je násobně větší, jako úplně v jiných řádech, než prostě ten Linux. Takže pokud je někdo prostě zaměřený na soukromí, tak to může být další důvod, který by mu proč používat na tom MacBooku Linux. U nás to třeba lidi, kteří dělají na projektech, které vyloženě cílí na ARM, tak to používají jako buildovací stroje na ARM, na ARM buildy. Pokud potřebují prostě Linuxové binárky, protože neseženete žádný podobně dostupný ARMový hardware, který by byl podobně výkonný. Další věc je, Linux umí třeba nested virtualizaci, což pokud vím, macOS pořád neumí. Ten hardware to podporuje v macOSu, co jsem se doslechl, tak je to zakázané. Některé vím, že na Linux Days byl nějaký člověk, který říkal, že s tím mají zásadní problém, že mají prostě nějaké školící řešení, které mají ve virtuálce a ta virtuálka samotná pouští další virtuálky s těma jednotlivýma nástrojema a prostě mají problém to rozchodit na Macu, protože ten systém to nepodporuje. Linux s tím nemá problém. Je to spíš takové jako corner case, ale ukazuju, že jsou prostě takové věci, kde i ten i Linux, i na tom hardwareu, kde ten macOS je doma, tak může mít prostě výhody. No a pak další věc je, co teda nemám exaktně změřené, ale je to zkušenost hromady lidí, co jsem četl na internetu, a i bych řekl, můj takový pocit je, že Linux je v mnoha operacích citelně rychlejší. Jo, co ti lidi z toho Asahi Linuxu psali, tak se to týká hlavně lidí, hlavně věcí, které běží na CPU, takže takové ty, klasicky to může být kompilace a to jsou prostě různé přesouvání souborů, komprimace a tak dále, prostě operace, které běží na tom CPUčku, tak lidi fakt, málo kdy jsem narazil na něco exaktního, protože ono najít nějaký kus softwaru, který se překládá úplně identicky na tom Macu a na Linuxu, aby to bylo fakt jako jedna ku jedné porovnatelné, není, ale fakt jako lidi psali, jo, já tady mám nějaký projekt, který si kompiluju a na tom Fedora Asahi Remixu, to je prostě jako pocitově mnohem rychlejší. Jo. Já jsem to zkoušel, já jsem si našel třeba FFmpeg, který mě přišel, že se jako skládal podobně. A pak jsem zjistil, že jsem si vybral naprosto nevhodný software na to porovnávání, že v tom FFmpegu jsou
na těch různých platformách úplně jiné kodeky. Jo. Tam v tom, ten FFmpeg se teda na tom jako složil o něco rychleji, ale jak říkám, pak jsem si uvědomil, že to je něco, co je fakt jako právě naopak neporovnatelného, protože ten FFmpeg na macOS má jiný obsah prostě než na tom Linuxu. Nicméně je to, neviděl, myslím, že byly i nějaké, že existují nějaké články, dokonce i na YouTube jsem viděl nějaké videa, kde se tomu člověk taky věnoval, ale že bych viděl vyloženě nějaký exaktní, vím, že ten Hector Martin, nějaký prostě jako operace, konfirmace a tak dále, jsou prostě jednoduché utility, které třeba provedou nějakou operaci, dokonce i 5x rychleji na Linuxu, než na tom Macu. Co se týče instalace, lidi se taky dost často ptají, co to vlastně, jak náročné to je. Já jsem si myslel, když jsem ten MacBook dostal, že nad tím strávím x hodin. Realita je taková, že mě to zabralo asi 15 minut a většinou z těch 15 minut prostě bylo čekání, než se postahují věci a než se nainstalují. Vlastně ten instalátor, co ten Asahi Linux projekt používá, pro tu Fedora Asahi Remix, je de facto shellový skript, který vy si pustíte přímo v tom Macu, který vás prostě provede tou instalací, zeptá se vás to, kolik z disku chcete ukrojit pro ten Linux, jo? Zeptá se, jaký desktop chcete tam mít předinstalovaný nebo jakou verzi Fedory a tak dále. A to je víceméně všechno. Ještě tam musíte potom odsouhlasit, že aby se tam vypnula nějaká bezpečnostní politika v tom firmwareu, protože ta operace instalace jiného systému to vyhodnotí jako potenciálně nebezpečnou, tak aby to povolilo. A pak prostě debutujete a máte nainstalovanou Fedoru. Má to i nějaké nevýhody toho, že se to instaluje přímo z macOSu, a to je to, že tam prostě nefungují tam věci, které nemají implementaci pro macOS. Takže co tam momentálně nefunguje, je, že byste si mohli zašifrovat disk Luxem, protože Lux nemá žádnou implementaci pro macOS. Ti lidi z Asahi Linuxu řekli, že to prostě jako nebudou přepisovat pro macOS. Takže momentálně nemůžete celou tu instalaci už zašifrovat. Takže co můžete udělat, je, že si prostě jako dodatečně zašifrujete ten home. Ale celou tu instalaci prostě nějak triviálně dodatečně nezašifrujete, protože během té instalace to není na tom Macu k dispozici. Do budoucna by proto chtěli mít instalátor, který taková ta klasika, kdy nabootujete z USBčka, a bude to instalátor, který běží v Linuxu. V ten moment tam prostě můžou podporovat všechny ty věci, které prostě v Linuxu dostupné jsou. Jeden z plánů je používat to grafické rozhraní Calamares. Teď se dostávám k tomu, co funguje. Ten systém, když se nainstalujete, tak ona fakt jako běží stabilně, grafický výkon je fakt pěkný. Ten samotný systém běží na hodně tlusté vrstvě toho firmwareu, takže ty grafické ovladače typicky už to není nějaký přímý přístup k tomu hardwareu, ale když se naučí, většina té logiky je v tom samotném firmwareu, takže když se to naučí komunikovat s tím firmwarem, tak najednou můžete dostat podobný grafický výkon, jak na tom samotném Macu, jo? Protože není to prostě jak u Nivo ovladačů, kde prostě máte třeba 20% výkonu NVIDIA ovladačů, protože tam veškerou tu logiku, ty optimalizace a tak dále musíte dělat přímo v tom ovladači. Tady to prostě dostanete v uvozovkách, nebo ti lidi z toho Asahi Linux to dostali zadarmo. A proto byli schopni ten ovladač vyvinout tak rychle a proto to má fakt jako hodně slušný výkon. Funguje Wi-Fi, Bluetooth, myslím, že tam je nějaký čip od Broadcomu, který má Linuxovou podporu. Funguje pěkně uspávání. Jediné, co je, tak ten notebook se v tom uspaném stavu docela rychle vybíjí, asi 2,5% za hodinu. Takže to vydrží tak uspané dva dny, to není úplně ono. Takže asi na tom Linuxu ještě nevypínají úplně všechno, co by šlo. Funguje touchpad, funkční klávesy, podsvícení, funguje čtečka SD karet,
nově, když jsem to měl na Linux Days, tak jsem říkal, že webkamera ještě nefunguje, webkamera už pěkně funguje, tu právě za poslední měsíc rozchodili. Teď se dostávám k tomu, co nefunguje. Nefungují video výstupy, respektive jsou modely, na kterých funguje na Mac Mini, protože tam byste byli na hraní bez video výstupu, bez HDMI výstupu, ale na těch notebookcích to zatím nefunguje. Takže nepřipojíte, proto nepřednáším z toho MacBooku, přednáším tady z Dellu, protože říkal jsem si, že by mi mohli udělat radost a mohli by to rozchodit ještě do OpenAutu, ale nepovedlo se. Takže toto ještě nefunguje, to si myslím, že je asi takový nejzásadnější problém. Další, co byly, tak byly reparáčky a mikrofon. Tam je podpora hodně blízko, oni de facto ten ovladač mají hotový, ale ještě to prostě nějak testují, myslím, že se tam dá přidat nějaký vývojový repozitář, kde už to člověk jako může mít, funguje to pěkně. Co nefunguje, tak je hardwareová akcelerace dekodování videa. Co se týče spotřeby na Linuxu, tak ona je relativně srovnatelná nebo docela blízko tomu Macu. Na ten Mac M1 Pro, MacBook Pro, tak na stránkách píšou Apple, že vydrží až 12 hodin. Já v té Fedoře mám odpozorované, že to může být nějakých 9-10 hodin, ale je to hodně variabilní. To znamená, když si pustíte třeba 4K, když jsem pustil na YouTube 4K video, tak tím, že to nemá hardwareovou akceleraci, to CPUčko to zvládne jako nádherně. Tam není žádné škobrtnutí, nic, ale najednou jako výdrž na baterku spadne z 9 hodin na 3,5. Což na tom Macu se nestane, protože oni to mají prostě akcelerované, tam to prostě bude 8-9 hodin pořád. Jo, co ještě nefunguje, tak je Touch ID, to si myslím, že bude asi ta úplně poslední věc, kterou rozchodí, protože to je hodně, si myslím, že hodně. To asi nebude úplně otevřená, asi nejméně otevřená část toho hardwareu. Co nefunguje na té softwarové stránce, takže cokoliv, co nemá logicky build pro 64-bitový ARM, překvapivě toho softwaru není úplně málo. Jsou to typicky prostě ten proprietární software. Google Chrome není pro Linux, prostě 64. Oni určitě jako pro Google pro Chrome OS tu verzi má, ale veřejně prostě pro Linux není. Spotify není, Skype není, Microsoft Teams, Steam a všechny hry. Jo, to bohužel ty hry jsou prostě Intel only, zatímco na macOS máte tu překladovou vrstvu jako Rosetta, kde si ty hry můžete pustit s nějakou výkonovou penalizací, ale ne zase tak zásadní, tak prostě na tom Linuxu nic takového zatím není. Takže s tím a hry tak s těma nepochodíte. Pak to ještě může být software, který má problémy s tím 16 page size, a to je typicky Wine. Jinak myslím, že ten Wine je jeden jako z mála, že jinak na ten problém člověk nenaráží. A pak prakticky ta desktopová virtualizace se hodně posunula, oni zasahli Linux, lidi dostali peče do Qemu, KVMko funguje hodně dlouho, dokonce i teď libvirt, ale když si prostě pustím Virt Manager nebo Boxys, má to pořád problémy, jo. Jsou tam problémy s rozlišením a tak dále, prostě neběhá to tak pěkně, jak na té x86 platformě. Tak, jsem skoro na konci s časem, takže možná budeme mít čas na otázku dvě. Jenom jak jsem říkal, koho sledovat. Ti lidi z toho Acer Linuxu, tak jsou prakticky všichni na Mastodonu. Buď můžete přímo ten jejich účet. Hrozně zajímavý je ten Hector Martin, což je to zavináč Markan, zavináč treehouse.systems. Ten má hrozně zajímavý příspěvky, kde on prostě do detailu popisuje, jak rozcházejí třeba jako od zápisky, jak rozcházeli ten audio ovladač. Byly fakt hodně zajímavé, kdy on tam třeba i popisoval, jak naráželi na chyby, co jsou v tom originálním ovladači o teplu, které jsou tam třeba už roka půl, dva, a ten Apple je prostě jako neopravuje. Ono to třeba jako, že na nějakých frekvencích prostě jako to vypadlo a podobně, což třeba úchem slyšitelné není, ale on na to má prostě ten mikrofon, kterým to prostě měří a tam ty chyby prostě vidí. Takže on říkal, že ten ovladač dělali tak poctivě, že až bude venku, tak pravděpodobně bude mít lepší zvuk
a bude kvalitnější než ten z toho Macu. Ale celkově prostě on tam má fakty, jeho postřehy, zápisky jsou hodně zajímavé, takže pokud nesledujete, můžete sledovat, nemusíte mít účet na Mastodonu, dá se to sledovat i přes RSS ty jeho příspěvky. Takže to je z mé strany vše, možná jestli jeden dotaz stihnem, jestli má někdo na něco. Jo. Jo, jo, to je chyba ve firmwareu a přišli na to lidi z Asahi Linuxu, že ono se to typicky projevuje, když má člověk dual boot a pak hodně těch novinářů to spojilo, prostě když si na to nainstalujete Linux, tak ten Linux vám to jako breakne. A jenomže ono to jako ten Linux vám to nebreakne, ono lidi měli breaknutý macOS, i když měli třeba dual boot dvou macOSů. A tam já jsem to teda úplně nestudoval, tam myslím, že to byl problém v tom, že to když člověk měl nastavenou jinou frekvenci obnovovací toho monitoru, než ten firmware jako předpokládal, tak prostě jako si to neporadilo a bylo to de facto breaknuté, musel mít člověk jako další MacBook k tomu, kterým se to potom jako operovalo. Je to samozřejmě, není to prostě chyba toho Linuxu, může se to člověku stát, i když ten Linux na tom vůbec nemá, ale je to prostě taková jako příklad toho, té nevýhody, když používáte hardware od výrobce, který na ten Linux úplně kašle, jo? Že oni mají asi nějaké prostě jako testování, kterým to prostě asi dual boot Mac je taky moc nezajímá. Prostě takové chyby v tom firmwareu tím můžou projít, ty Linuxové uživatele to může postihnout a tomu Apple to může být třeba jedno. Jo, dobře, takže kdyby, jenom poslední věc, máme tady ten MacBook s tím Linuxem na Fedora stánku, takže pokud byste měli jakýkoliv dotaz, případně si to chtěli osahat, můžete kdykoliv během dneška nebo zítra. Tak děkuji za pozornost.